Už od malička ráda recitovala a zpívala a působila v různých televizních inscenacích. Dnes je už skoro 30 let členkou Městského divadla v Brně. Když vám řeknu ještě jednu nápovědu, a sice Četnické humoresky nebo Pojišťovna štěstí, už asi začínáte tušit, o kom se mluví. Naším dnešním hostem není nikdo jiný než Alena Antalová. Paní Antalová, vítejte. Jsem moc Dobrý ráda, den. Že tu s námi jste. Dobrý den. Děkuji za pozvání. My, když jsme měli teďka zvukovou zkoušku, tak já jsem sice se vás chtěla na úvod zeptat na něco jiného, ale vy jste řekla krásnou otázku. Zeptala jste se sama sebe, co by mě tak mohlo rozčílit? Co by vás tak mohlo rozčílit? Vy vypadáte, že vás jen tak něco nevyvede z míry. Máte pravdu. Možná slovenská politika by mě možná rozčílilo. Kam se to tak řítí, mám pocit blbě. Nebo co by mě tak rozčílilo? Já jsem v podstatě klidný člověk. Nejvíc mě mrzí, že nejvíc mě rozčiluje, nebo nejvíc křičím na své děti, které miluji nejvíc na světě. To mě vždycky tak jako mrzí a beru to jako prohru, že jsem to nedokázala kolikrát, ale už jsou taky. Se to učíme a já se vždycky omluvím, že se to taky učíme být dobrou mámou. Mm-hmm. Takže to bohužel taky je a potom nejvíc rozčílená asi bývám na jevišti, když musím, protože tam mám docela takové dramatické role, i když si myslím, že komické, můj čas komických ještě přichází, že myslím, že by to bylo fajn. Ne, já mám i komických, mám dost. Že mě to jako těší, když můžu lidi rozesmát. To mě dělá moc dobře. Ale je fakt, že nikdy jsem tolik neplakala a nekřičela a netrápila se jako na jevišti. No, ale možná kecám, když si to tak samozřejmě jako zpětně v sobě přeberu, tak samozřejmě ten život je těžký, komplikovaný, ty všechny lásky, nelásky a všechno takové zklamání, křivdy blbé, které člověk nějak tak cítí kolikrát a těžko se jim nějak jako se v tom vyzná, tak to bolí, že jo, to všechno moc bolí. A z toho možná potom herec těží samozřejmě nejvyšší, takže nechci tím říct, že aby to vypadalo, že můj život je procházka růžovou zahradou. A na jevišti potom je to trápení pro mě. Ne, není to tak úplně. I když samozřejmě já jsem moc šťastná, jak žiju a jak se mi to daří, jak se nám to daří. A jsem v podstatě šťastný člověk a daří se mi být šťastným člověkem. Potěší mě maličkosti a z toho mám velkou radost. Dneska jsem šla nakupovat a byl tam ten košík, kde jsem nemusela dát těch 5 korun. A mě se tak potěšilo, až jsem se tak duchu smála, že jaká já jsem srandovní, že mě udělá radost taková blbina, že si můžu ten košík vzít hned, že nemusí tam strkat tu pětikačku. Jakože někdo už tam tu pětikačku nechal? To ne, tím, ne, jako, ona tam nebyla vůbec a byl prostě, takový volný. Jo. To mě ani nějak nepotěší, že jej, a budu mít to 5 korun víc, to vůbec. To spíš bych se říkala, bohu ví komu to, aby to někomu nějak nescházelo. Ale to se mi třeba dneska stalo a jsem se tak potěšila, že to je prima, že můžu hned jet. Ale to chápu, to mě vždycky taky potěší. A je to něco takového, že vlastně na tom pódiu potom ze sebe vždycky dostáváte i ty emoce, které se vás nahromadí jako v člověku? Je to asi tak. A když jsem byla mladší, tak to byla úplná, jako, chybí mi slovo. Terapie. Mm-hmm. Ano, to byla úplná terapie, protože já jsem takový jako introvert v životě a stydlivý člověk a tak. A na jevišti to vlastně úplně spadne, úplně ze mě padá a dovolím se to, co si v životě třeba nedovolím. Nebo naopak si člověk vypláče moc věcí, které potřebuje vyplakat a v životě tomu neudělám, nebo nedokážu, nebo si nejsem tak svobodná, jak na tom vyšší. Mě je vyše dává křídla. Mm-hmm. A nebo dávalo teďka vlastně
trošku jako mně se žije čím dál líp, kež by to tak bylo. A že to stáří, jak když vidím třeba jako starého člověka, který je veselý nebo plný energie, nebo tak, tak to je prostě, to je, mě to opět dojímá, protože vím, jak je to těžké. A málo kdo to dokáže, protože to, čím je člověk starší, tím je to vlastně v něčem jako těžší, podle mě. Právě toto, aby na vás útočí ty choroby, útočí na vás všechny ty věci toho světa a dokázat se v tom vyznat a dokázat nepodlehnout jim a dokázat zůstat veselý a dokázat si nevzít tu sílu tím vším je prostě nadlidský úkol, ale když to vidím, někdy to vidíte v těch očích, tak to já jsem úplně, mě je úplně do breku, ještě štěstím nebo něčím, já jsem úplně dojatá z takových věcí, když se to povede. Ale mě je taky jako, kdyby čím dál líp v životě mám pocit, protože to dětství, já přitom pocházím z velmi prima rodiny, z velmi jako kulturní rodiny, velmi milující rodiny. Dva bratry, vlastně krásné dětství jsem měla, ale stejně jako ten stav nebo to období je pro mě jako velmi těžké, bylo velmi těžké se v tom vyznat, se v tom, na všechno jsem se potřebovala ptát, protože jsem tomu nerozuměla. Ne, že bych teďka tomu rozuměla, ale už nejsem tak nejistá v některých věcech. Ale se nebojím, je to asi celoživotní cesta, podle mě takové boj se strachem, možná, který se mi daří. To je možná ono, že vlastně jsem se moc bála. A čeho jste se bála? Bála jsem se, že tomu nerozumím, že nevím. Jako že, životu? Nebo? Ano, tak jako úplně komplexně a na všechno jsem měla pocit, že se musím zeptat maminky. Oj, teď si ptám, pravda. Ale už se tolik nebojím. Už tolik to tak jako nechávám, protože vím, že můžu. A to jsem nevěděla, že můžu. Že to můžu nechávat. A že to bude tak, jak to má být. A že všechno důležité, co potřebuji vědět, se stejně dozvím. A takové ty základní věci. Určitě v tom hraje i nějaký vyřešený strach ze smrti, které třeba se vůbec nebojím. No, ale myslím si, že to je, když se vrátím úplně k úvodu, tak je to trošku, ta moja cesta, ta cesta životem je podle mě v mém případě i trošku jako, že se s tím strachem zkamošíte. A není to nějaký vážný přítel. A jak často uvažujete nad smrtí? Je to taková součást, to je jasný. Je to taková součást a když jsem měla takové, jako malá, jsem měla takové jako existenciální sny. Mrzí mě to, že už je nemám, ale možná to přijde. A přitom já vůbec jsem nebyla nějak jako duchovně založená, že by jsem, já nevím, četla nějaké buddhistické knihy, nebo nevím co. To nemám takový pocit, že by jsem to tak jako měla, ale mě prostě napadají takové sny, se mi zdály třeba, že jsem zjistila, jak to prostě funguje na tom světě. Že jsem uviděla tu čtvrtou stěnu. A teď jsem říkala, jejde mane, podotýkám, že jsem měla opravdu 10 let, nebo tak jako malá, takže to bylo v takových rozmezích toho dítěte. Že, a to jsem byla starší, to ne, to jsem musela mít víc. No, to jsem mohla být už takový puberťák, střední škola. A moc jsem se těšila, že se vzbudím, že to všem řeknu. A že každý řekne, pane Bože, my jsme tak blbí, a my to nevíme. Ale to nebylo tak, že to by se vás úplně přesvědčila, aby jsem řekla, Teresko, toto je sklenice s čistou vodou. A vy byste řekla, ježiš. No jo, aha. Že jsem to neviděla hned. No a tak jsem se tak těšila, že to prostě bylo úplně jasný. To nebylo jako, že buď mu uvěřím nebo ne. To bylo úplně jasná věc, že takhle to. A teď říkám, tolik hádek, tolik blbostí, tolik takové vojny různé jsou na tom světě, tolik nedorozumění, tak se ti politici hádají, ty lidi se hádají a přitom je to takhle jednoduché. Vzbudila jsem se, že už rychle, že se v tom snu se říká, zbuď se a to můžeš všem říct a všem se uleví. Mm-hmm. No a pamatovala jsem si úplně všechno z toho snu
A jakmile přišlo na to, co mě přesvědčilo, nebo to nebylo ani, že přesvědčilo, ale co bylo ten poput, že jsem uviděla, tak najednou, jak když vystřílnete film, tak bylo pí. A potom to zase začalo. A nemohla jsem to tím panem všem říct, to nemůžu. No, protože by se tím úplně narušil kosmos. Tady, ale to by se, no. V dobrým by se to narušilo. No. Jako to by se úplně vyřešilo všechno. A všichni bychom říkali, ježišmarja, my jsme tak blbí. No, tak ještě dobře, že jsi mi to řekla. No, takže to trošku to jako nemá happy end. Ale to nevadí. No, tak takové to sny jsem všelijak jak mývala a potom se mi teda, to se mi opakuje i doteď, že si jako vyprávím s nějakýma dětma, kteří nejsou tady s náma, z této naší země, nebo nevím odkud jsou, ale vyprávím jim jako, jak to my tam na té zemi máme. A oni se hrozně s tomu smějí a hrozně se na tom baví a vůbec mi nevěří. Říkají, to není možné, ty si vymýšlíš. Říkám, ne, fakt to tak. A to vážně takhle děláte. To vážně takhle, že... A co třeba? Jako, že třeba, jak si špiníme tu zem, tam, kde bydlíme, tam, kde žijeme. A proč to děláte? Oni to vůbec nerozumí a vůbec mi nevěří, že to je možný. Že to vřece nemůžete být tak hloupí, většinou jsme jako velmi hloupí a já se hrozně stydím za nás, jako za všechny lidi. A minule aj byl, že ve snu, to se mi opakuje tento sen, že pozvali aj velké, už nějaké rodiče, nebo já nevím koho, že ona si asi vymýšlí, že to není možný. Představte si, co nám ona vypráví. A že oni třeba... Chápete to, že tam ty jako ty lidi, že oni se třeba domluví, jak budou jezdit v tom autě, to se taky vůbec nechápou, že řídíme auta, a že každý třeba někomu může být zlé, nebo někdo může usnout a že jak můžeš říct a že můžeš do něho nabourat, to je hrozná sranda. Ale říkají, že oni se třeba domluví, představ, tam říkal nějaký chlapeček tomu tatínku, že oni se třeba domluví, jak pojedou. A v tom se umí domluvit. Normálně na celém světě vědí, že když tam je takové na tom semafor, ta červená, že máš zastavit. A to normálně, jako na tomto se úplně domluví. Potom třeba v nějakém státě se jezdí na jiné straně. To jim najednou vůbec nevadí. Oni to normálně přijmou, že se tam teda jezdí jinak. A neřeší to, že proč se jezdí jinak. A není to nějaké divné, že se jezdí jinak. Tak na takovéto věci, oni se normálně celý svět domluví. A oni se nedokážou domluvit na mnohem jednodušších věcech. Chápeš to, co to je za civilizaci, co jsou to za divný lidi tam? No to je úplně, a hrozně se nám smějou a nevěří mi. Jako já být na jejich místě, tak se nám vlastně taky smějou, jako, takže to chápu docela. A já se hrozně stydím a říkám, no já jsem opravdu já mezi ně takhle patřím, no, mezi takové to. Je to něco, co vás jako trápí nejenom v těch snech, ale že si říkáte, kam ta naše... Trápí mě to a hlavně mě trápí, jak moc jsme náchylní prostě k tomu být smutní. Já to beru trošku, že to je jednodušší. Je to jednodušší jako na všechno nadávat a na všechno. Ono jako je totiž. Já si myslím, že, nebo co jsem tak i vypozorovala, tak... Mluvit o depresivních věcech, o smutných věcech, to je vlastně hnedka, protože toho je všude hromada. A když člověk mluví o něčem pozitivním, nebo třeba na otázku, jak se máš, odpovíte, jo, dobře vlastně, tak najednou už se na vás koukají jako, tady je něco divného, protože přece se děje tolik hrozných věcí, jak to, že se můžeš mít dobře, že vlastně někdy se až stydím říkat, že se mám dobře. A... Protože já nemluvím o takovým tom... jednoduchým štěstí. No, rozumíme je si to asi. Takové ano, to... Ano, kde vlastně chápete všechny ty souvislosti a to, ale podle mě je jako za 5-12. A nemůžeme si to dovolit, jako nevidět řešení a nechtít se domluvit. No, jak to vyřešit? No, domluvit se, jak jezdíme těma autama. Prostě najednou se jako domluvit, normálně se domluvit a dodržovat to. A jsou lidi, kteří vědí, jako to nedodrží, ale ví, že budou mít pokutu. Ví, že udělali chybu, že měli na tu červenou stát. Normálně to zjednoduší ten život. Určitě to jde a určitě je prostě je moc lidí, kteří to umí a kteří jen těch křiklounů je vyslyšet. No. A kolikrát mi taky jako dochází baterky. Byl nějaký okamžik, kdy jste si už fakt říkala, že už to nejde dál, že už nemůžete? Ne. Přemýšlím. Jako takové ty
Když byly všechny děti malé. Ale vlastně a každý potřeboval něco jiného. A všechno se hroutilo. Nic, tak, ale stejně ještě, stejně samozřejmě, stejně jsem to dokázala, jako protože jsem moc po nich toužila. A moc jsem je neberu jako samozřejmost a uvědomuji si to, že je to prostě nadstandard, že je mám a jak je mám a jaký je mám. Takže já si to jako tyto věci uvědomuji. Ale někdy je prostě, někdy je toho moc. Někdy prostě, když jeden zavazuje tkaničku, ten se vám počura, ten se vám poblije a musíte někde být. A tyto věci, toto si pamatuju, že prostě teď je to jako sranda a vlastně to je nic. Vlastně to je nic, ale třeba si pamatuju stav, že jsem jednou usla oblečená a ráno jsem to úplně vážně brala jako bezvadný zlepšovák, že půjdu spát oblečená na druhý den, protože nemám těch 5 minut na to, aby jsem se oblíkla. Tak ale jsem byla v takovém stavu. A to je každá maminka. To je každá maminka už s jedním dítětem. Protože to máme svoje všechny nervy, všechny zásoby, všechno vám to hned vezme. Takže zase prostě každá maminka by nutně měla prostě odejít někam na každý den, na hodinu, na dvě, co jí dělá radost. Což já jsem měla štěstí, že já jsem prostě hrála, na mě čekali, mě moje rodina podporovala v tom, já jsem prostě, mě vodili na kojení dětí a já jsem byla na jevišti někde, kde to miluju, kde mi to pomáhá, kde zapomenete na tyto nádherné starosti, které vám lezou na nervy tak, že už to nedokážete vydržet a o to silnější se zase vracíte k těm domů. Takže já jsem to štěstí měla veliké, že mám prostě taky, jako, i když jako co je štěstí. Já se říká, že to vůbec jako není štěstí, že všechno je důsledek nějakých tvých rozhodnutí, nějakých toho, jak ty reaguješ, jak žiješ. Takže to taky je otázka. Ale chtěla jsem říct, že jsem měla velké štěstí na mého muže, kterého prostě miluju a nevadí mi, baví mě, je vtipnej, je krásnej, je šikovnej. No... Ale taky prostě jsem si ho možná zasloužila. Nevím. možná je to moc to takhle říct. Možná je to jako, možná jsem nějaká namyšlená, nevím. Vy jste se vlastně potkali, až když vy jste byla ve Kristových letech, ano, jako, ano, že to bylo ano. Později trošku. Ano, ano. A myslíte, že kdybyste se třeba potkali trochu dřív, tak vlastně by to nekliklo, že jste si museli ještě odžít každý. Kdo ví. Ale trošku si to myslím, no, že možná by jsem takhle pozitivního kluka, možná by jsem se nevážila tolik, kdybych neprošla tím jsem si prošla. Nevím, možná je to škoda, že jsme se potkali 22, možná by jsme měli 10 dětí, nevím. A možná ne? Taky, možná. A možná ne, já jsem moc ráda tak, jak to je. A kdyby to takhle jako bylo do konce života, že bychom zvládali s velkou láskou všechny naše různé každodenní překážky, tak budu moc šťastná. Říkala jste, že co jste si všechno ještě předtím prožila, toho nebylo málo a vy jste vlastně mimo jiné i jezdila s cirkusem, že jo, tam nějakou dobu, 3 roky to byly. Ano, no, necelé jsem šla za Jirkou, ano. Co tam bylo za nějaký třeba nejzvláštnější zážitek od cirkusu? Protože přece jenom, když si člověk představí cirkus, tak tam jsou medvědi, žonglující. Bylo to nádherné. To bylo moc krásné. My jsme nikdy do cirkusu nechodili, takže já jsem vůbec nebyla taková nějaká cirkusový fanda. To nic, to jsem nebyla. Ale vlastně bylo to velmi intenzivní a tím, jak oni musí pracovat s těma zvířatama, musím rozumět. Zvíře neoklameš, jak se to řekne česky. Neobelže? Neoklameš. Neoklameš. Ano, ano, ano. On prostě tě úplně cítí přesně tu pravdu a tam byl Jirka a vůbec jako všichni takový, jako to se mi hrozně líbilo. Prostě napojení na ty věci, úplně napojení naprosto a taky prostě, když mluvíme o nich a o těch nejlepších, tak vlastně i ty vystoupení jsou prostě na hraně toho, co se dá a co dokážou. Takže bez toho, aby
nebyli 100% koncentrovaní, 100% připravení, 100% se vším všudy, i s tím těšením, i s tím nasazením, by to neudělali. A to mě fascinovalo, to mě fascinuje, protože kolikrát jako na jeviště můžeš přijít. Já se to snažím nedělat, ale kolikrát nemusíš být tak koncentrovaný a nic se nestane. Tak, ale je to vidět, nebo divák to ví, on neví třeba, v čem to je, ale něco je tam jiné. Jasně, divák je prostě výborný. A jakýkoliv člověk je nejlepší. Je prostě originál, každý je nejlepší, každý z nás je jedinej na celém světě. A ti diváci prostě třeba ti to nerozeberou jako nějaký kritik divadelní nebo někdo, kdo se v tom vyzná úplně, že to třeba, ale cítí to. A buď je dostaneš nebo ne, nebo sleduje teda, jak ti to sluší, nebo jaký jsou kulisy a nebaví je to. A ti to třeba nepojmenujou nějak úplně, ale vlastně v tom mě i divadlo vlastně láká, protože je to tam podle mě nutnost, přesně to, co oni bez toho nemůžou to ani začít dělat. My tady záleží na každém z nás, jak máš na sebe ten bič, aby si to vlastně... Já se snažím to, k čemu přijdeš během zkoušení, protože to je vlastně nejvíc... To mě nejvíc baví, já bych ani nemusela hrát. Už jo, to zkoušení mi baví úplně nejvíc, protože na tom tam hledáte, když máte dobrýho režisera, dobrý parťáky, dobrou hru, tak vlastně otvíráte takové věci v sobě, co ani nevíte, že máte. A když jako máte režisera, u kterého prostě nakupujete a nejenom prodáváte, tak to je prostě, to je zážitek sama ze sebou. Takže to se vždycky snažím, to, k čemu přijdeme během zkoušení, přinejmenším zopakovat. Mm-hmm. No, a ještě to hezky, jak stají. Když je to dobré divadlo, tak jste prostě tak jste napojení, musíte být vlastně závislí na tom kolegovi. Mm-hmm. Teďka jak on je na tom, jak je zrovna, protože jsme taky jenom lidi, že jo, můžete hrát v různých stavech, může se vám cokoliv stát a vy musíte prostě to dokázat, to není jednoduchý. No ale potom si kolikrát řeknu, zaplať pánbu, že nejsem chirurg, který, oční chirurg, který prostě zrovna třeba nemá úplně a nedokázal zopakovat ten výkon, co naskoušel, ale naštěstí nikdo pod mýma rukama neumře třeba nebo neoslepne. To mám zase takové alibi trošku. Tak, no, ale když se ještě vrátím zpátky k té otázce, co jsem říkala, ano. Co je třeba to nejzvláštnější, co si nejvíce pamatujete z té své éry? No tak naštěstí já jsem nebyla jako, já jsem slízala jenom tu smetanu, já jsem nemusela těch 100 zvířat nakrmit, takže na mě to nezáviselo nic, já jsem prostě byla jenom jako... Neměla jste nějaký vlastní výstup tam vlastně? Ježiš, já nejsem taková šikovná. Cirkusová. Jo, jsem hrál na klavír v kapele, když zdrhl klávesák, utekl přes noc. A Jirka řekl, 8 let si hrála na klavír, tak běž to tam zahrát. Ježíš, Maria, nervy jsem z toho měla. Ale já jsem nevystupovala jako artista nebo něco. A nechtěla jste nikdy? Ne, ani ne. Já to neumím. Já bych musela být výborná. Proč bych jinak vystupovala, kdybych nebyla? Máte to takhle, že člověk musí být opravdu nejlepší, aby to mohlo... No, nebo jasně, tak něco jako... Já jsem dělala popcorn. Ale i ten... Prodávala v bufetě. Ten musí být dobrý taky, že jo, ten popcorn. Nebo v blízky kase. Je, to jsou takové věci, co prostě zaprvé musíte asi se tam narodit, abyste to tak jako... A potom to prostě od 4 let trénovat a dělat a zkoušet a to já nejsem, proto taky ani jsem tam nezůstala, no. Ne proto, že jsem nedokázala nic vystupovat v manéži, to ne, ale že prostě mé srdce, nebo to jsem si moc zastesklo po divadle a nešlo se s tím nic dělat, no. Musela jsem odejít a bylo to smutné, protože Jirka říkala, řekni mi, že mě nemile, že máš někoho jiného, nebo co, tak to pochopím, ale ne takové to keci, že se ti stýská po práci, to je po divadle, však tady můžeš zpívat, nebo to zastýsklo se mi moc. A prostě pokud mám být k sobě pravdivá, no tak
tak jsem zase šla o dom dál, no. A po cirkuse se vám od té doby nikdy nezastisklo? Nebo chodíte se tam vlastně někdy i podívat? Ano, po nich se mi stýská. Po nich se mi stýská, protože jsou výborní. Prostě to je takový, jako jejich slovo platí. Je mi jedno, co je napsané, nebo víc než smlouvy. To je taky jako to, co není na papíře, neexistuje. To je takové pomílené. Takže to se mi moc po nich stýská, ale já je furt mám. Jako, takže mě je nikdo nevzal. Já v sobě mám furt a máme se rádi moc. Ale je fakt, že cítím ty piliny a cítím to. Já jsem hrozně na vůně, takže se mi to bude vrátit kolikrát. Jako když třeba, jak to bylo krásné, jak to bylo nádherné zážitky mám. Takový jako pocit štěstí úplně takového. Hlavně je to spojené s těma zvířatama, no. Když vlastně najednou jsme někam přišli a velbloudi měli nějaké obrovské výběhy tam a co dělali, jak se těšili, jak úplně, no, jsme se s Duňou koupali v jezeře se slonem. A takové jako, že mě to úplně jako pohltilo. Taková radost. Mě to úplně, že jsem až z toho chtěla plakat, no. Mm-hmm. To jsem mockrát zažila tam, asi třikrát. To je více než jednou. No, je to. A vy jste asi i hodně vlastně jezdili, že? Bylo to jenom po Česku? Ano, to... po Česku. Mm-hmm. A to je taky, ježiš, já jsem prostě cigánská duše a to je tak zdravý, to je tak fajn. Si někde pohádáte a zbalíte to, jdete pryč a už to je tam. Fuj, necháte to tam. To bychom mohli dělat všichni. Možná by nám to všem pomohlo. Že bychom se furt stěhovali. Tak rozhodně bychom asi měli míně věcí potom. No, to, a už to je osvobozující. Což vlastně ano. Já jsem teďka udělala to, my máme prázdniny a to je čas v naší rodině, se úplně zblázním a je to čas hloubkového uklidu. A co rok třeba jsem neměla na sobě, tak šlo po mých kamarádkách. Takže mám asi 10 šotů. No a jak je to fajn. To je tak dobré. A to jsou krásné věci třeba, ale říkám, posloužilo si parádně a teďka uděláš radost prostě někomu jinému. Nic nevyhodím, to všechno rozdám, dám toto, a, nebo takhle. No a to je výborné. Ježišmarja, hned máte uklízený, když máte jenom maringotku, hned je uklízené. Jak je to člověku dobře, když je uklízeno? Že jo? Čisto. No a to je šup, vás to moc neunaví. Všechno má to všechny pozitiva. Navrhnu to možná někde nějakému prezidentovi. Kdybychom tak migrovali všichni. Možná by to chtělo nějakou takovou, nevím, jestli teda zrovna toto, ale nějakou takovou fintu, co by se museli všichni dělat. A možná by to jako... Já si myslím, že je potřeba prostě něco uvolnit. Něco potřeba rozproudit. Takovou přirozenou věc. Nějakou, která je zaseklá, která je zastavená, která je zacpaná. Je to prostě prošťouchnout se musí to, aby si to každý potom uvědomil a možná, když by se to jenom splňovalo, tak by se to časem prostě do tohoto něčeho zatuchlého, starého, něco zastaveného se ten kyslík natlačil a nějak přirozeně a trošku by se to možná tak jako rozplynulo a začali bychom fungovat tak nějak, jako jak bychom měli, protože máme to, nefunguje to teď nějak, mám pocit. A máte pocit, že to je tak jenom v Česku nebo i celosvětově? Celosvětově. Já si myslím, teda nežila jsem. Ale taky jako, myslím si to tak jako globálně. Se mi to zdá jako, že globálně tak trošku. Ale určitě je hrozně moc lidí, kteří toto vědí a tak jako naopak třeba tou myšlenkou to všechno, možná jenom díky ním to ještě nějak tak funguje, že to, protože to je nejsilnější, myšlenka je nejsilnější věc na světě, že jo. Že to tak jako ten kyslík do toho vnáší, že se to tak jako ještě úplně nezastavilo, no. Nevím. Netáhlo vás to nikdy třeba žít i někde právě v zahraničí, že když jste tak očovná duše? Já jsem mohla, vlastně mý rodiče žili dlouho v Kanadě. Mm-hmm. Vy jste tam i vyrůstala nějak? Ne. Já jsem vyrůstala na Slovensku. Mm-hmm. A potom až, já jsem podepsala po škole, myslím, podepsala smlouvu. Divadle tady a můj tatínek tam teda jezdil, protože on je chemik, byl jako světový.
A on tam vždycky jezdil tak na 3 měsíce, na 4. A potom podepsal smlouvu tam, a zůstal tam. Takže se tam jako všichni, že se tam přesuneme. A já už jsem nemohla, já už jsem byla vlastně tady v angažmá, takže to bylo později. Ale nicméně jsme tam měli zázemí, dům, možnosti, všechno. A nechtělo se nám nějak, nevím. A byla jsem taková bezradná trošku tam. I když jako Kanada je nádherná země, krásná. Krásná. A já jsem nám říkal, proč jako jdete někam, kde to, proč jdete někam, kde to nefunguje, jak zůstanete tady, nebo pro, jako, že tady je to jednodušší, nebo tak, no. Nevím, nevím. Táhlo mě, táhlo nás to a nakonec vlastně jsme všichni zůstali, a mý bratři zůstali tady. Juro je v Praze, Jano je v Bratislavě a rodiče tak pendlují. Takže jsme se nakonec z té Kanady vrátili a i oni, ano, protože začali tady rodit děti naše. A co bude babička s dědečkem někde daleko? Hmm. No, to je blbý. Takže jsme se vrátili a jsme tady takhle, no. Hmm. Takže tady Československo vlastně můžeme říct. Já jsem takový Čechoslovák, já to neberu jako, jako Československo. Podle mě, i kdyby jako to referendum bylo, tak si myslím, že se nerozdělíme. Že to bylo taková, tak, takové, doba ukáže, no, jestli to bylo dobře nebo špatně, no. Asi by se Slovákama nedalo moc domluvit, no, nevím, jsme přece jenom mladší národ, trošku se mi zdá, no, něčem jako, takové jako omezenější. Máte nějaký sen? Já od malička nejsem taková, že by jsem po něčem toužila, jako kdyby... Já žiju přítomnosti, to se mi daří, podle mě to je velmi důležité. A v podstatě mě se všechno jako plní. Nebo mám děti, teď dokonce zpívám jako, jako zpěvačka, takové písně šanzonové. A to taky jako vlastně byl trošku můj sen si to nezaspívat jenom s klavírem, ale i s kapelou. A to možná můžu brát jako takový sen. Ale jinak vlastně můj sen je každý den prožít dobře, aby mě to bavilo, aby to bylo fajn, aby jsme se smáli, aby jsme nebyli smutní, aby jsme byli zdraví, protože vlastně, jak se v Kinovi čtvrtém říká, to Bolek měl, Polívka, jeho replika byla všechno, co se dá koupit za peníze, je v podstatě levné. Takže moc věcí je, ty důležité jsou jenom, jsou důsledky toho, jak žijete. A takže i to se prostě navaluje, ty chapadla jsou prostě, to ani netušíme, co ovlivňuješ, jako kdyby. Ale všechno se ti vrátí a všechno to vím, to se tím vůbec netrápím. Proto se snažím i jako úplně čistě z egoistického pohledu jako vyslat jenom to pozitivní a jenom to dobré pro všechny. Pro všechny. Ale vy jste zmínila vlastně tu hudbu, ale ta už vás jako i od malička nějak provázela, že? To je jasný, ale pro mě, já jsem byla taková děcko zpívající a takové, recitačné soutěže jsem furt nějaké vyhrávala. A ta hudba je pro mě jako nejvíc, kam můžeš jako kdyby dojít do svého nitra a vyzneš slovo, jako kdyby. Že to je pro mě úplně, to se otvírá taková zvláštní, kde seš jenom součástí něčeho a jenom sloužíš jako něčemu. A když se to povede, že můžeš svým hlasem sloužit, tak to je zážitek. To je pro mě zážitek obrovský. Ale nikdy to nebylo, možná je to tím, že jsem stydlivá, ale nikdy to pro mě nebylo zajímavé a vzrušující mimo divadlo. Protože já jsem potřebovala tu situaci, ty všechny, to všechno kolem. Ty kulisy a ty lidi a to a to a ten příběh. Prostě jako ten muzikál opravdu, jako je ano, to. Ano, ano. A když se to povede, je to prostě
Je to očista obrovská. A myslím si, že jedině toto je možnost je lidem něco jako jiné, protože všechno děláme jenom pro ně vlastně, aby je to zasáhlo, aby jim to pomohlo, aby je to něco dalo, aby se něčeho zbavili, co nechtějí v sobě mít, aby jim to něco připomnělo. Ale potom bylo pro mě velmi málo to někde jako jen tak zpívat. Jako, a už vůbec ne ty věci z představení. To prostě nesmysl. Pro mě úplně nesmysl. Mm-hmm. A všechny ty vystoupení, pokud jsem musela je dělat, nebo co, tak buď jsem musela za to dostat hrozně peněz, nebo pro nějakou charitativní věc, nebo aby to mělo nějaký důvod pro mě. Úplně jako nesmysl. Takže já jsem vůbec, ani jsem to nedokázala, ani bych to neuměla být nějakou, jakože jen tak něco zaspívat. No. A potom mě jako potkala taková věc, že to bylo taky hezky, vlastně loni, nebo už to, no vlastně takhle před rokem, že vlastně mi napsal nějaký člověk, jestli bych se nechtěla poslechnout jeho věci, že píše už 30 let písně šanzonové takové, jestli by jsem si je nechtěla třeba zaspívat. No a najednou to prostě, že to bylo taková hezká náhoda, jak náhody samozřejmě vůbec neexistují, tak vlastně moje kamarádka Janička mi říkala, máš 50 let, celý život zpíváš a nikdy si neměla žádný koncert, já ti zorganizuju koncert, nechceš, budeš mít svůj koncert. A já říkám, Jani, pro boha, jaký koncert, co já by se jak nemám ani co tam zpívat a nechci mít dělat co. Ona, i kdyby si zpívala jenom to, co si prostě hrála na jeviště, tak to máš prostě na několik koncertů, ale to je to, o čem jsem mluvila, že mi to vůbec nelákalo, říkám, to nemá smysl. Zbavila jsem se jí, řekla jsem nic. Nic nebude, žádný koncert. No a ten den mi napsal ten Saša a pustila jsem si první věc, mi poslala několik a to začínalo, mám 5 křížků na krku a k tomu jistou záruku, že ty roky už se nestratí, že nikdo a nic nevrátí. A se říkám, ježišmarja, co to je? No a vznikla zase úplně nečekaně taková zase nová věc a máme spolu prostě, má nádherné věci, které normálně stačí, že stojíš u klavíru a zpíváš. Stačí to, protože je to kompletní. A nádherné texty, on spíše i texty, i hudbu a dělá mi to velkou radost. A už jsme měli několik koncertů a myslím si, že to dělá i radost lidem. A i kdyby ne, tak já už z toho mám úplně všechno. Mě by stačilo, že to zpívám u něho tam doma. Já bych ani nemusela mít ty koncerty, ale je to moc hezké. Mi Standa nabídl, že bychom vlastně měli takový koncertík aj u divadle s nějakou takovou kapelkou malou. A takže vidíte prostě, co vás může potkat. Vůbec netušila, že mě by se toto chtělo. A chce? Myslíte, že všechno už je tak nějak jako předurčené, že náhody vlastně neexistují, že se to tak jako potkává všecko? Určitě. Já jsem o tom přesvědčena, ale záleží na nás, jak dokážeme tím životem jít. Všechno můžeme. Jenom záleží na nás, jak jsme omezení a nebo neomezení. Všechny možné síly jsou tady jenom pro nás, aby nám pomohly. Ale my nechceme kolikrát. To znám ze svého života. A nevidíš, co je hned vedle tebe. Si nevšimneš. Takže v té pokoře a v tom tichu, co nejvíc bude slouchat, a myslím si, že neuděláš chybu. A nebo uděláš a poučíš se z ní. Co pro vás znamenají chyby? Krok dál. A výzvy, jestli si to uvědomíš. A když si to uvědomíš, tak jdeš dál, potká tě další chyba, ale už na jiné úrovni. A když si to neuvědomíš, tak tě potká stejná chyba. A dostaneš druhou šanci. A dostaneš 20. šanci. A dostaneš 50. šanci. A jenom to bude tvrdší a tvrdší, aby už si otevřela ty oči. Jasně. Všechno je to tak, jak to má být, jenom se to někdy nedá vydržet, no. A litujete něčeho ještě? Ne. A nikdy bych nic nechtěla vrátit. Možná bych
samozřejmě vyřešila něco jiný, jinak. Ale já jsem ten šťastný člověk, že se nestydím. To je zajímavé, ale introvert a nestydíte se? Za žádné své rozhodnutí. I když kolikrát jsem rozplakala někoho třeba. A nebo tak, no. Ale aj taky jsem byla na jedné takové, si to taky pamatuju, takovém rozcestí. Že tak jak teda, tak nebo tak. To ty muško, ty furt tady něco lítáš, co bys dělala, běž trošku dál. A mohla jsem i tou jednodušší cestou. Jednodušší a příjemnější a voňavější a nešla jsem. Protože nebyla správná. Nechtělo se mi tamtou, ale musela jsem. Protože kvůli čemu tady si, jako, toto není dovolená. Tady, jako, to musí mít nějaký smysl, když jsi tady, aby potom to mělo smysl, aby jsem se potom nadechli. No, mám takový pocit, no. Tady je to těžké se někdy nadechnout a být šťastná, no. Ale musíme se snažit, protože nešťastný, zatrpklý, debilní člověk je k ničemu a na nic to není. Takovýho potkat, no tak co, jako? No co, jdeš pryč, ani se na něho nepodíváš. No ale je to práce, to jsme si už řekli, je to práce být šťastný. Ježišmarja, no. A vlastně opravdu být negativní, jako je strašně jednoduché, protože život je těžký, že? Ale je to dřina, si zasloužit. Ale je to je jako důsledek. Toto je toto trošku... Máme to, co zasadíš, jako sklidíš, co zasadíš, co zaseješ, to sklidíš, no. A trošku to, je to tak, jako, to platí na všem, to platí tak fakt jako globálně o nás, o lidstvu, o všem, prostě. Nejvyšší čas si to tak jako, ale a oni si to i hrozně moc lidí s toho, většina si to uvědomuje, jenom musíme to nějak vymyslet. Když se ohlédnete na těch 50 let, co máte za sebou, a měli smysl? No určitě. Určitě. Protože je mi čím dál líp. Já vlastně nevím, jestli měli smysl pro někoho kolem mě. Ale já vlastně všechno dělám pro sebe. Jako kdyby, jak to říct, jako... Aby jsme to pochopili správně, ale vlastně já si myslím, že každý musí všechno dělat, jako kdyby. Protože jedině tak, jako budou z toho šťastní a i ostatní. Jako jenom když to má smysl pro vás. A já vlastně i to divadlo hraju kvůli sobě. Nebo já i zpívám kvůli sobě. Ale protože mě to naplňuje, mě to očisťuje, mě to uvolňuje, mě to dobíjí, ale... I mi to dává tyto pocity, které vlastně já pak můžu jako poskytnout všem, kdo je chtějí přijmout. A musíte je v sobě najít a potom vlastně pustit pro celou zem. Protože jedině tak, ale má smysl ten život, podle mě. Když to vytvoříte v sobě, a vytvoříte jenom nějakou nasranost nebo nějakou jako nějakou depku nebo no tak to se nedivím, že to proč jako to nemá smysl, no. Není to tak jednoduché, ale nějak to se musí vymyslet. To, že už není čas ztrácet čas blbostma. Každý den si najít aspoň něco malého, co vás potěší, jako třeba nákupní vozík, který tak volně stojí. Volně stojí. Ale chápete, že někdy, já jsem šťastná, že mě to potěšilo. Někoho to nepotěší. A musí hledat teda, musí vyhrát sportku, aby ho to potěšilo, nebo já nevím co, nebo nevím. No a to, a vlastně je to těžší. A je to úplně stejná radost. Je i důležitá ta vzniklá radost. A to, kdyby prostě na úplně nejběžnějších věcech vznikla radost, tak potom je to bych přála všem nám, aby furt jsme měli z něčeho radost a potom se to všechno jako líp
přežije tady. No, protože to už je stejná radost. Je to tak, no. Já vám přeju spoustu radosti. Děkuji, já vám života. Taky. A všem vám taky tady pěti kamerám. A i těm lidem, kteří se na nás koukají. Děkujeme moc krát za tento rozhovor, za tuto chvíli. Není vůbec a děkujeme za to, že jste se na nás dívali. Prosím, odebírejte nás na našem Facebooku nebo Instagramu nebo na Spotify a budu se těšit příště zase na viděnou a naslyšenou. Tohle byla Alena Antalová. Mějte se hezky.